Co teď čurák Kubelík, ty vole, všude vypráví, vole, úplně jiný story a tohle a mě píše do SMSky, že vole, nemá lové, vole, a že já nemám dosah, kurva. No nic, tak asi to uděláme tak, že tady budeme týden se snažit, vole, rozjet TikTok zase, vole, když jsem se o něj nestaral takhle dlouho a za týden mu zavřem hubu zase, debilovi, ne? Mezi tím, kdy on teda jako nenašetřil love pro mě, tak já jsem vybudoval celý GTA 5 od nuly, vole, a spouštíme to tenhle pátek, tak on asi, kurva, jenom kope kolem sebe, ale nestojí za ním čísla. Hotovo, nazdar.